maminko od Tomáše. A jestli tohle je tenký. Takže. 1178 bez kořecího. No poslouchej. Ragaváda 310, Mleté hovězí 340, Tatarák 78, Krguta 450. Teď máme 4 brambory. Teda loupeme a stejným nástrojem loupeme na takovýhle plátky. To jste asi viděli. Hele, jdeme tomu. Dělejte toho moc, abyste se toho nepřejedli. Já si to dám zatím na talíř. Tak jo, já jsem se trochu zpozdila, ale až něco nakrájíte a bude, tak to dejte do nějakýho. Vezměte hrnec. Jsem ještě v pyžamu. A napuste do studenou vodu. Vezměte ty brambory. Trošku přetočím. Dáte je nožík. Vyberte nové jiníč, protože když se vám ztratí, nepoužívejte jiný. To by nemusí být vůbec dobrý. Sakra, to je teplý. Ne, dobrý, to se mi zdálo. Nevím, jak je tady ten čaj. A ty nemusíme převíkat, jo? Hlavně, že jsme vás dali, ty tam studenou vodu, jo? Možná jsem to špatně, ale nevím, nejsem si jistá. Ale asi každý den to nestíháme, takže koupíme ten. Já potom zopakuju ještě, protože jsem bez mikrofonu, nejsem moc slyšet. Hele, už to začíná vypadat stejně dobře. To natočím. Já to chci dneska mám volno, tak to teď se udělám. No po příjezdu. Vypadá to dobře. Hele, a můžete mít všechno, tak to tam dejte tak třeba na 5 minut. To tam ještě nechte. Nebo třeba na minutu. To nevím. Tak jdem zase krájet. Sakra. Pardon. Spadla nástroj. To asi otravný. Ty špagety? Aha. No, to. No já teda hlad mám. Jo?
tohle. Tak, dá to dobře. Tak. Bych měla asi převíct. Potom budeme nakoupit. Sice to nepotřebujeme na brambory, ale hodí se nakoupit. Už jsme to posílalo.
Ještě džíny. A to má burn. Tak jo. Loupáme, je to otravný. Musím nějak započít toho šíření. Ne, mažuky. Jdeme. Jsem si třeba tyhle ty. Hej. Takové jako pro boha chování jako raničí v nějakým šílenoství. Co? Chování hraničí nějakou šílenoství. A víš, co jsou už chtěli, Jáše? Další věc je tam nejchladnější den roku, co jsi zažila. Fakt to není na krátké tričko. Ty brambory jsou hotový teda, nebo zase Mně stačí jedna švihkačka, musíš mít dvě. Jsou dokončený ty brambory, nebo co teda ty dělám? No tak je dělej. Tak. Louduje se. Nevím, co myslíš jako šílenost. Chceš jít teda nakoupit, nebo mám já nakoupit? Já půjdu. Ale můžeš se předtím zeptat, tomhle, proč to Já nedáš, si to potom přito. a proč to nedáš radši do mísy? Hele, možná jich tolik nedělej, ať někdy víme, Tohle je jestli jsou- poslední. Jo, protože Já musím jít dodělat. nevíme, jak to úplně chutná, jestli se to tou škrabkou dá. Yes, děláme to za sebou. Takhle si to oloupu takhle. A zítra začneme už balovat fusingu, jo? Jo. No, jestli to teda... My jedeme na dovču. Po zimě. To jdou termály a my to musíme v plavkách hrozný zimě přebíhat. Až se tam i vnitřní. Si potom vezmu mikrofon a zaopakuju recept. Hele, dobrý. Ale tak jako asi je to použitelný, jo? No, to pak jenom... Podívej. No, takže takhle musíš vyfotit, nebo co mám ještě? No, jenom to asi. Tohle to jako, aby věděli, o co jde. Směšně. Takže. Na mě ještě neznáte. Já tady na YouTube začínám, takže rozhodně dejte odběr. Mě vidět. Jo, dobrý. Sakra, mikrofon. Já nejsem tušet. Power on. Bluetooth mode. Bramburky. Jsme si brambory, které oloupeme. A potom je stejným nástrojem takhle dáme na plátky. Vypadá to takhle. Si to dáte trošku víc nahlas. Hele, dobrý. A potom dáme ty bramburky do vody. Dáme bramburky do vody. A počkáme, než se nějak to... Ale ne jako do studeny. No a asi je ne. Jo, osolit. Jdu prasit.
Sůl si vezmeme asi tak špenku, no. A ještě až budou uvaření, tak je posuneme. Dobrý. A vrátíme se zpět do kuchyně. Female voice. Male voice. Tak čau. Lolly voice. Tak čau. Já už jdu to uvařit. Estelko, prosím, máš to hotový, nebo co teda? Jo. Čekáme na to. No tam to nedávej, tam to spadne. Už to je hotový. Tak já jdu nakoupit. Už ještě, já musím to vyčkat. Tak jo. Ukážu můj byt. Tak to. Zapnout na pasek. Táto, prosím tě, už rovnou tam uklidím ten stolek. Tak, Ale teda na vyhození, nebo co? soulmate. A že se tam našla tohle. To je přeci... To je klíček. Krásný. U nás v lednici. Pasta. No nevím, tohle radši nevěděl, to určitě. Třeba tohle. Tak já jenom doufám, že to dosuduješ někam jako Baška, víš? No, nevím, já radši budu v životě blbá a pořádná než tohle. Tohle je fakt teda už příliš. No. Ale já uklidím ten stůl tady, jo? Tak já ho právě uklidím, to je to, co uklidím. Aha, to jsem ti chtěl pomoct. Se najdu, co máte. Jo, ty to jdeš dělat. Jste okamžitě ten pokoj si uklid po sobě. Já